Nic nepůsobí člověku takovou rozkoš jako strach. Budete-li mít možnost sedět nevidění mezi dvěma lidmi v kterémkoliv vlaku, v kterékoliv čekárně či kanceláři, rozhovor, který vyslechnete, se bude zas a znovu vracet k tomuto tématu. Samozřejmě se může zdát, že řeč je o něčem docela jiném. Katastrofální situace, v níž se nalézá stát, jalové tlachy o smrtelných nehodách na silnici, stále vyšší ceny za ošetření u zubaře. Ale odhlednete-li od metafor a narážek, jež zastírají podstatu celé debaty, a to, co naleznete, bude prostě strach. A tak zatímco bez povšimnutí přecházíme otázky podstaty boží a možnosti života věčného, s obzvláštním zalíbením přežvikujeme sebemenší detaily kdejakého lidského neštěstí. Je to úkaz, jenž nezná hranic. Ať v lázních nebo v místnosti, kde se koná seminář, stále tentýž rituál. S nutkáním jazyka do nekonečna zkoumajícího bolavý zub vracíme se bez ustání k našim obavám, jež probíráme s dychtivostí hladovce sedícího nad talířem plným jídla, ze kterého se dosud kouří. Stephen Grace se bál v době, kdy navštěvoval univerzitu, mluvit, a tak se učil mluvit o tom, proč se vlastně bojí. Ve skutečnosti o tom jenom nehovořil, nýbrž analyzoval a pitval jednotlivá zakončení své nervové soustavy, aby dokázal odhalit sebemenší záchvěv strachu, jenž v něm dřímal. Měl na to i svého učitele. Quaid se jmenoval. Byl věk gurů, jejich doba. Mladí muži i ženy na univerzitách po celé Anglii upírali zraky na východ i na západ v naději, že naleznou někoho hodného následování, někoho, za kým by mohli jít jako ovce. Steve Grace byl jenom jedním z mnoha. Měl jenom smůlu, že to byl právě Quaid, v němž nalezl svého mesiáše. Potkali se ve studentském klubu. Já jsem Quaid, představil se chlapík sedící u baru po Steveově boku. A ty jsi? Steve Grace. Ty děláš etiku, že? To sedí. Na jiných seminářích a přednáškách z filozofie tě nevídám. Byl to pro tenhle rok volitelný předmět. Dělám anglickou literaturu a jednoduše jsem si nedokázal představit, jak chodím celý rok na staronorštinu. Tak jsi rozhodl pro etiku. Jo. Quaid objednal dvojitou brandy. Nevypadal zase tak zámožně, ale dát si Steve totéž, naboural by si rozpočet na celý příští týden. Quaid to do sebe hodil a hned si poručil další. Co si dáš? Steve si hýčkal třetinku z teplalého ležáku, s nímž hodlal vydržet alespoň hodinu. Já nic, ale jen si dej. Já mám co pít. Ještě brandy a pivo pro mého kámoše. Steve nedokázal odolat velkorysosti svého společníka. Jedno a půl piva zapracuje v jeho vyhládlém organismu tak, že snáze přetrpí beznadějnou jednotvárnost nadcházejícího semináře věnovaného Charlesi Dickensovi jako sociálnímu analytikovi. Zíval jen na to pomyslel. Někdo by měl napsat dizertačku o pití jako sociální aktivitě. Quaid chvíli studoval svou brandy a potom ji do sebe vyklopil. Nebo jako zapomnění, dodal. Steve na něj pohlédl. Mohl být tak o 5 let starší a Steveovi bylo 20. Quaidovo nesourodé oblečení ho mátlo. Rozdrbané sportovní boty, manchesterové kalhoty, šedobílá košile, která pamatovala i lepší časy, a přes ní velmi drahé kožené sako, jež mu při jeho vysoké štíhlé postavě moc nepadlo. Obličej měl dlouhý a nikterak pozoruhodný.
Světle modré oči tak bledé, že se zdálo, jako by jejich motř přecházela v bílou a za skly silných brýlí zůstávaly jen černé tečky panenek. Rty plné jako Jagger, ale bledé, suché a bez kouska smyslnosti. Vlasy špinavě blond. Kvejda, soudil Steve, by nebyl problém si splést s holandským překupníkem drog. Neměl žádné odznaky, jež byly mezi studenty běžným prostředkem, jak demonstrovat své obsese. Neměl nic, čím by dal najevo, co mu vlastně skýtá potěšení, a vypadal jako nahý. Je Teplouš feminista, příslušník hnutí za záchranu velryb, nebo fašista či vegetarián? Pro lásku boží, kam s ním? Měl ses přihlásit na staronorštinu. Proč? V tomhle kurzu se ani neznámkujou písemky. Steve o tom ještě nic neslyšel. Quaid však lenošivě pokračoval. Prostě je všechny vyhodějí do vzduchu. Ty, co dopadnou lícem nahoru za jedna, lícem dolů za dvě. To byl vtip. Quaid je duchaplný. Steve se pokusil zasmát, ale Quaidův obličej zůstal vážný. Měl bys dělat staronorštinu, opakoval. Konec konců, kdo potřebuje biskupa Berkeleyho, nebo Platona, nebo... Nebo? Je to všechno na hovno. To je. Pozoroval jsem tě na přednášce z filozofie. Quaid začal Steva zajímat. Ty si nikdy neděláš žádný poznámky, že? Ne. Říkal jsem si, že si buď musíš nezměrně věřit, nebo že na to prostě kašleš. Ani jedno, ani druhý. Totálně se v tom plácám. Quaid zamručil a vytáhl z kapsy levné cigarety. Opět v tom bylo cosi nepatřičného. Také jste přece kouřili golášky, kamelky nebo vůbec nic. To, co tě tu učej, to není žádná skutečná filozofie, řekl Quaid se zřejmým opovržením. Jak to myslíš? Krměj nás tím po troškách. Lžička Platona, lžička Bentema, žádná pořádná analýza. Jasné, že to má na první pohled všechny správné znaky. Připomíná šelmu a nezasvěceným dokonce jako šelma i trochu páchne. Jaká šelma? Filozofie. Skutečná filozofie je šelma, Stephene. Nemyslíš? Ještě jsem... Je divoká, kouše. Quaid se lišácky zacenil. Je to tak, kouše. Nějak se mu to zalíbilo. A ještě jednou do třetice všeho dobrého, kouše. Steven přichývil, ta metafora byla nad jeho chápání. Myslím, že bychom se měli cítit naším předmětem deptání. Mrzačení vzdělanosti. Quaid se rozpaloval vlastní myšlenkou. Měli bychom se bát žonglovat s idejemi, o nichž máme mluvit. Proč? Protože kdybychom jako filozofové za něco stáli, nevyměňovali bychom si akademické duchaplnůstky, kašlali bychom na semantiku, neužívali bychom lingvistických obezliček jenom na to, abychom zamlžovali podstatu věci. A co bychom dělali? Steve si začínal pomalu připadat jako na estrádě. Jako Quaidův přihrávač v komické scénce. Až na to, že Quaid neměl náladu vtipkovat, jeho obličej byl strnulý. Panenky očí se mu zmenšily do dvou nepatrných bodů. Měli bychom se k té šelmě přiblížit, nemyslíš, Steve? Pohladit jí, polaskat, podojit. Co? Co je to za šelmu? Quaid byl pragmatičností dotazu evidentně poněkud rozladěn.
Je to předmět každé filozofie, která za něco stojí, Stevene. Jsou to věci, jichž se bojíme, protože jim nerozumíme. Je to tma za dveřmi. Steve si představil dveře a potom tmu. Začal chápat, kam míří Quaidovi spletité myšlenky. Filozofie je způsob, jak hovořit o strachu. Měli bychom mluvit o tom, co se skrývá vnitru naší duše, řekl Quaid. Pokud ne, riskujeme... Quaidova hovornost byla nahleta tam. Co? Quaid civil do prázdné sklenky, jako by ji chtěl silou vůle přinutit, aby se znovu naplnila. Chceš ještě jednu? Zeptal se Steve a v duchu se modlil, aby odpověď zněla ne. Co riskujeme? Opakoval Quaid otázku. Myslím, že pokud nepůjdeme tu šelmu hledat... Steve viděl, že pointa se blíží. Dříve nebo později ta šelma přijde a najde si nás sama. Nic člověku nepůsobí větší rozkoš než strach, pokud je to ovšem strach někoho jiného. Zhruba následující 2 týdny Steve příležitostně sbíral informace o záhadném panu Quaidovi. Nikdo neznal jeho křestní jméno. Nikdo si nebyl jist jeho věkem. Jedna ze sekretářek měla za to, že je mu přes 30, což Steva překvapilo. Jeho rodiče, zaslechla Cheryl vyprávět, už zemřeli. Násilnou smrtí, domnívala se. Jak se zdálo, bylo to vše, co bylo o Quaidovi známo. Dlužím ti něco k pití, dotkl se Steve Quaidova ramene. Ten vzhlédl jako uštknutý. Brandy? Dík. Steve objednal. Překvapil jsem tě? Přemýšlel jsem. Každý filozof by ho měl mít. Mít co? Mozek. Dali se do řeči. Steve ani nevěděl, proč Quaida vůbec znovu oslovil. Ten chlapík byl o nějakých 10 let starší a fungoval v jiné intelektuální kategorii. Kdyby byl k sobě upřímný, musel by si pravděpodobně Steve přiznat, že má z Quaida strach. Ten jeho vytrvalý hovor o šelmách Steva mátl. A přesto chtěl ještě víc téhož. Další metafory. Ještě více toho hlasu bez humoru, jenž ho bude soustavně ujišťovat, jak jsou učitelé k ničemu a studenti slabí. V Quaidově světě nebylo nic jistého. Neuznával žádné profání duchovní vůdce a zajisté neměl žádnou víru. Zdálo se, že nedokáže pohlížet na žádný systém, ať politický či filozofický, bez značné dávky cynismu. Ačkoliv se jen zřídka, kdy zasmál nahlas, Steve věděl, že v jeho pohledu na svět se skrývá jistý druh hořkého humoru. Lidé byli beránci a ovečky a všichni hledali svého pastýře. Samozřejmě, že tito pastýrové byli podle Quaidova mínění pouhou fikcí. Jedinou realitou byl strach číhající na nevinné ovce ve tmě za ohradou. Čekal s trpělivostí omšelého kamene na svou příležitost. Vše bylo spochybnitelné až na fakt existence strachu. Quaidova intelektuální arogance byla osvěžující. Steve si brzy zamiloval ikonoklastickou lehkost, z níž jeho přítel bourá jednu věrouku za druhou. Někdy bylo bolestné vidět, jak Quaid vynáší nenapadnutelné argumenty proti pravdám, jež Steve považoval za nespochybnitelné. Ale již po několika dnech ho vzrušoval i pouhý zvuk té demolice. Quaid čistil porost, kácel stromy, zahlazoval pařezy. Steve se cítil být svobodný. Národ, rodina, církev, zákon,
Samý popel, všechno k ničemu. Samé podvody, pouta a vzduch k nedýchání. Je jenom strach. Bojím se, bojíš se, bojíme se. Bylo Kvejdovo oblíbené rčení. On, ona, ono se bojí. Po této zemi nechodí žádná bytost nadaná vědomím, jež by neznala strach důvěrněji než tlukot vlastního srdce. Jednou z Kvejdových nejoblíbenějších obětí, když se snažil mocí mermo uštvat, byla jistá studentka filozofie a anglické literatury Cheryl Frommová. Cheryl Frommová vrhala se na každou jeho jen trochu více pobuřující poznámku jako ryba po dešťové kapce. A zatímco ti dva na sebe v zápalu boje pomalu tahali nože, Steve pohodlně seděl a pozoroval to divadlo. Cheryl byla, řečeno s Kvejdem, patologická optimistka. A ty máš zase nos ráno v hlavě, prohlásila, když debata začala dostávat spát. Koho asi tak zajímá, že ty se bojíš vlastního stínu? Mně teda ne, já jsem v pohodě. Určitě to tak cítila. Cheryl Frommová byla materiál pro erotické sny, avšak příliš chytrá na to, aby se někdo pokoušel jí zbalit. Každý z nás čas od času zakouší strach. Ohradil se Kvejt a bledýma očima upřeně sledoval její obličej ve snaze, jak bylo Steveovi jasné, nalézt trhlinu v její sebejistotě. Já ne. Žádný strach? Žádné noční můry? Nic takovýho. Jsem z dobré rodiny, pod mou postelí žádnej bubák nečíhá. Ani dokonce nejím maso a tak mě netrápí svědomí, když jedu kolem jatek. Mám hovno co nabídnout. Znamená to, že neexistuju? To znamená, Kvejdův pohled byl pohledem hada. To znamená, že sebe důvěrou zakrýváš něco velkého ve svém podvědomí. Zpátky k nočním můrám. Velkým nočním můrám. Vyjadřuj se přesně, definuj pojmy, kterými se oháníš. Já ti těžko můžu vykládat, čeho se bojíš. Tak mi řekni, čeho se bojíš ty. Kvejt zaváhal. Nakonec prohlásil. To se vymyká jakékoliv možnosti rozboru. Moje prdel se vymyká rozboru. Steve se musel pousmát. Cherylina prdel se skutečně vymyká rozboru. Jediný adekvátní způsob, jak na ní reagovat, je padnout na kolena a vzdát jí patřičnou úctu. Kvejt už zase stál za řečnickým pultem. Čeho se bojím, je moje osobní záležitost. V širším kontextu to nemá žádný význam. Viditelná znamení mé hrůzy, obrazy, jež má mysl produkuje, pokud chceš, aby ilustrovala můj strach. Tato znamení jsou jen chabým odvarem ve srovnání s hrůzou, jež tkví v samotných kořenech mé osobnosti. Já mám takové představy, vmísil se Steve. Výjevy z dětství, které mě nutí přemýšlet o... Zarazil se, lituje své sdílnosti. O čem? Naléhala Cheryl. Myslíš věci, které mají co dělat se špatnými zkušenostmi? Pád z kola nebo něco takového? Možná, připustil Steve. Občas se přistihnu, jak na ty výjevy myslím. Neumyslně, jenom když nejsem soustředěný. Připadá mi to skoro, jako by se k ním má mysl obracela zcela bezděčně. Kvejt spokojeně zamručel. Přesně tak. Freud o tom píše, pronesla Cheryl. Cože? Freud, opakovala Cheryl, dávajíc si záležet, aby to vypadalo, jako když mluví s malým dítětem. Sigmund Freud, možná si o něm něco slyšel.
Kvejdovi rty se skroutily neskrývaným pohrdáním. Fixace na matku tenhle problém neobjasňuje. Skutečný strach ve mně, v nás všech, je něco, co osobnost předchází, co tu bylo už před ní. Strach je tu ještě dřív, než jsme si schopni uvědomit sami sebe. Už embryo stočené do sebe v matčině lůně pociťuje strach. Pamatuješ si to, že? Zeptala se ironicky Cheryl. Možná, odvětil Quaid smrtelně vážně. To lůno? Quaid se pousmal, jako by říkal, mám zkušenost, která tobě chybí. Byl to tajuplný, nepříjemný úsměv, jaký by Steve raději nikdy neviděl. Jsi lhář. Cheryl vstala ze sedačky a spražila Quaida pohledem. Možná, že jsem, připustil, z ničeho nic dokonalý gentleman. Tím jejich debaty skončily. Ustaly hovory o nočních můrách, o tom, co se plíží tmou. Příští měsíc vydával Steve Quaida jenom nepravidelně a pokud tak vždycky ve společnosti Cheryl. Quaid se k ní choval zdvořile, dokonce uctivě. Nenosil už kožené sako, protože Cheryl nesnášela pach surovin pocházejících z mrtvých zvířat. Tato náhlá změna jejich vztahu Stevena mátla, ale připisoval to na vrub své malé zběhlosti v sexuálních otázkách. Panic už nebyl, ale ženy pro něj byly dosud záhadou. Rozporuplné, neproniknutelné bytosti. A také žárlil, ač si to tak docela nepřiznával. Rozčilovalo ho, že ta bohyně erotických snů si pro sebe osobuje tolik Quaidova času. Byl tu ale ještě další pocit. Měl zvláštní dojem, že se Quaid Cheryl dvoří z nějakého jenom jemu známého důvodu. S jistotou cítil, že sex s tím motivem nebude. Ne, snažil se ji nějak zahnat do kouta. Kolem Cheryl Fromové obcházela smrt. Asi po měsíci se Quaid o Cheryl zmínil v rozhovoru. Ona je vegetariánka, pronesl. Cheryl? No jasně, Cheryl. Já vím, zmiňovala se o tom. Jo, ale u ní to není přechodná záležitost. Je tím posedlá. Nesnese pohled na výlohu řeznictví. Nedokáže se dotknout masa. Nemůže ho ani cítit. Fakt. Steve nevěděl, co si má o tom myslet. Kam tím míří? Strach, Steve. Z masa? Příznaky se liší od člověka k člověku. Cheryl má hrůzu z masa. Kasá se, jak je zdravá, jak je vyrovnaná. Hovno. Našel jsem ho. Co jsi našel? No ten strach, Steve. Snad nechceš. Steve nevěděl, jak zvládnout pocit úzkosti, aby mu z hlasu nezazníval tón obvinění. Ublížit jí? Ne. V žádném případě jí nechci ublížit. Pokud dojde nějaké úhony, způsobí si ji výhradně sama. Quaid ho pohledem hypnotizoval. Je čas, abychom se naučili důvěřovat jeden druhému. Pokračoval Quaid a naklonil se k Steveovi. Mezi námi dvěma. Poslyš, já nemám pocit, že bych to musel slyšet. Steve, my se té šelmy musíme dotknout. Do čerta se šelmou, nechci to slyšet. Steve vstal, aby se jednak vyhnul naléhavému Quaidovu pohledu, ale i proto, aby ukončil rozhovor. Jsme přátelé, Steve. Ano. Tak na to ber ohled. Cože? Ticho, nikomu ani slovo, Steve přikývl. Takový slib dodržet nebyl žádný problém. Neznal nikoho, komu by se mohl svěřit se svými obavami, aniž by zároveň nesklidil posměch. Quaid se zdál spokojený.
odkvapil a nechal Steva na místě s pocitem, že byl přijat do jakési tajné společnosti a že z toho důvodu teď nebude moci mluvit. Quaid s ním uzavřel spojenectví a to bylo něco enervujícího. Příští týden vynechal všechny přednášky a většinu seminářů. Nedělal si poznámky, do knih ani nenahlédl, nenapsal esej. Když při dvou příležitostech konečně zašel do budovy školy, plížil se po chodbách opatrně jako myš a modlil se, aby Quaida nepotkal. Ale bál se zbytečně. Když jednou zahlédl na druhé straně nádvoří Quaidova pokleslá ramena, byl jejich nositel zabrán do humorné výměny názorů s Cheryl Fromovou. Její melodický smích se radostně odrážel od stěn katedry dějin. Steva nahle přešla žádlivost. Být s Quaidem v tak důvěrném vztahu se vůbec nemuselo vyplatit. Čas jenž trávil o samotě vzdálen ruchu přednášek a daleko od přeplněných chodeb dával Stevově mysli dost prostoru k zahálce. Jeho myšlenky se vrátily jako jazyk k zubu, jako nehet ke strupu. Tak zabrousili zpátky do dětství. V 6 letech Steva srazilo auto. Zranění, která utrpěl, nebyla nijak závažná, až na to, že po nárazu částečně ztratil sluch. Byl to pro něj nesmírně skličující zážitek. Nechápal, proč je najednou izolován od okolního světa. Byla to nevysvětlitelná muka a on se bál, že to tak zůstane navždy. V jednom okamžiku žil skutečným životem plným povyku a smíchu. V zápětí z něj byl vytržen a okolní svět se stal akváriem plným ryb, které naprázdno otevíraly tlamičky a groteskně se usmívaly. A co hůře, bývaly chvíle, kdy trpěl tím, co lékaři nazývají tinnitus, zvoněním nebo hučením v uších. Hlavu měl plnou bizarních zvuků, houkání a pískání, dunění, jež znělo jako zvukové efekty doprovázející kanonádu. Svíral se mu v té době žaludek a kolem čela se mu stahoval železný pás, jenž přerušil spojení mezi hlavou a údy a bránil záměru v jeho provedení. Steve byl unášen příbojem paniky, naprosto neschopen porozumět světu, v němž se náhle ocitl, a jeho hlava zatím rachotila a zpívala. Ale ty největší hrůzy přicházely až v noci. Někdy se probouzel v tom, co bývalo před tou nehodou, konejšivým lůnem ložnice a zjišťoval, že mu zvoní v uších. Po každé prudce otevřel oči, tělo vlhké potem, v mysli ten nejdivočejší lomos, s nímž byl zpět bez naděje na úlevu. Zdalo se mu, že nic už nemůže stišit hluk v jeho hlavě a nic ho nemůže vrátit do světa řeči, křiku a smíchu, který opustil. Byl sám. To byl počátek, střed a konec jeho strachu. Byl se svou kakofonií naprosto sám. Zavřený v tom domě, v tom pokoji, v tom těle, v té hlavě, vězeň hluchoty bez vyhlídky. Bylo to takřka nesnesitelné. V noci občas propukal v pláč, aniž by se slyšel, a ryby, jež bývali jeho rodiči, rozsvěceli a přicházeli k němu, aby se ho pokusili utišit. Jejich ústa se ve snaze pomoci mu bez hlesu formovala do ohavných tvarů. Jejich doteky ho nakonec přece jenom utišili. Časem se matka naučila, jak zaplašit panický strach, jenž se ho zmocňoval. Týden před 7. narozeninami se mu sluch vrátil, sice ne docela, ale dost na to, aby mu to připadalo jako zázrak. Svět rázem dostal ostré kontury. Život začal na novo. Trvalo několik měsíců, než začal opět důvěřovat smyslům.
Stále se ještě v noci napůl probouzel a v polospánku vyčkával, zda se mu znovu v hlavě nerozezvučí onen polámaný orchestrion. Ačkoliv slabonké vyzvánění v uších dodnes bránilo Steveovi navštěvovat s ostatními studenty rokové koncerty, jen málo kdy si uvědomoval svou mírnou nahluchlost. Vzpomínal si samozřejmě velmi dobře. Dokázal si přivolat chuť hrůzy, ten pocit, že mu hlavu drtí železný pás. A dodnes přetrvávala rezidua jeho strachu. Strach ze tmy, ze samoty. Ale na druhou stranu nebojí se snad každý samoty? Zůstat zcela sám? Steve měl nyní strach navíc. Strach, jenž bylo mnohem těžší si přiznat. Quaid. Během alkoholických sedánků odhalil Quaidovi příběh svého dětství, své hluchoty, svých nočních děsů. Quaid znal jeho slabost. Přímou stezku k samotnému zdroji Steveova strachu. Měl v ruce zbraň, hůl, kterou ho může přetáhnout, kdy se mu zamane. Možná, že právě proto se rozhodl nemluvit s Cheryl, varovat ji, opravdu to chtěl udělat? A zcela jistě se kvůli tomu vyhýbal Quaidovi. Ten člověk v určitém ohledu působil dojmem zosobněného zla. Nic víc, nic míň. Vypadal jako člověk, v němž je zlo hluboce zakořeněno. Možná, že ty 4 měsíce s utlumeným zvukem zvýšily Steveovu citlivost na nepatrné náznaky skryté v letmých pohledech, téměř neznatelných úšklepcích a úsměvech, jež se na okamžik objevovaly v lidských tvářích a hned zase zmizely. Věděl, že Quaidův život je komplikovaným labyrintem. Mapa zachycující jeho složitost byla vepsána do 1000 drobných proměn jeho tváře. Další fáze Steveova zasvěcování do Quaidova tajemného světa na sebe nechala čekat téměř 3,5 měsíce. Vypukly letní prázdniny a studenti si šli každý svou cestou. Steve pracoval jako obvykle v tento čas v otcově tiskárně. Práce to byla mnohahodinová a fyzicky ho vyčerpávala, ale pro Steva znamenala nepopiratelnou úlevu. Univerzita mu zahltila mozek, cítil, jak je předspaný slovy a idejemi. Všechno to ze sebe vypotil usilovnou dřinou, která mu pomáhala utřídit si zmatek, jenž měl v hlavě. Byl to dobrý čas. Na Quaida si prakticky ani nevzpomněl. Do školy se vrátil koncem září. Studentů tu zatím bylo jen poskrovnu. Většina přednášek začínala až příští týden. Bez obvyklé směsi hlasů, jež si stěžovali, flertovali a hádali se, panovala v prostorách univerzity melancholická atmosféra. Steve byl v knihovně a snažil se pro sebe získat několik důležitých knih, dříve než po nich sáhnou ostatní. Vzhledem k seznamu četby byly ty knihy hotový poklad. Zvlášť když vás v univerzitním knihkupectví soustavně ujišťovali, že žádaná literatura je již na cestě. Ty životně důležité knížky přicházely se železnou pravidelností 2 dny po semináři, na němž se o nich mělo diskutovat. Tento rok, jenž byl rokem závěrečným, se Steve rozhodl vyhnout strkanici o těch několik výtisků, jimiž knihovna disponovala. Ze soustředění ho vytrhl důvěrně známý hlas. Dost brzo na práci. Steve vzhlédl a setkal se s pohledem Quaidových pichlavých očí. Ty mě překvapuješ, Steve. Čím? Svým zápalem? A tak. Quaid se usmál. Co skáníš? Něco od Benthama. Mám doma principy morálky a práva, chceš to? To je past, ne.
nesmysl. Nabízí knihu, jak si může takové jednoduché gesto interpretovat jako past. Jistým přemýšlením Kvejdův úsměv se rozšířil. Myslím, že to mám z knihovny. Dám ti to. Děkuju. Co prázdniny, dobrý? Jo, díky. A tvoje? Velice úspěšné. Úsměv se změnil v úzkou linku. Ty jsi nechal narůst knír? Byl to značně nedobrlý reprezentant svého druhu. Řídký, nepravidelný a špinavě blond putoval sem a tam pod Kvejdovým nosem, jako by hledal, kudy uniknout z obličeje. Kvejd se zdál poněkud na rozpacích. To kvůli Cheryl? Teď už nevěděl, kam s očima. No, zdá se, že jste měli prýma prázdniny. Rozpaky byly čímsi zastřeny. Udělal jsem pár bezva fotek, pochlubil se Kvejt. Čeho? Prázdninový záběry. Steve nevěřil vlastním uším. To si ho Cheryl tak ochočila? Fotky z prázdnin? Budeš si myslet, že tě šálí zrak, až uvidíš některý z nich. V Kvejdově chování bylo něco, co připomínalo Araba prodávajícího pornografické pohlednice. Co to k čertu mohlo být za fotografie? Že by Cheryl, jak vyvaluje mindu a čte si k tomu Kanta? Nenapadlo mě, že fotíš. Stala se mi z toho hotová vášeň. Při slově vášeň se zapřenil. Jen stěží potlačoval vzrušení a celý žhnul nadšením. Musíš se na ně přijít podívat. Já? Dneska večer a rovnou si vyzvedneš toho Bentema. Díky. Mám teď barák pro sebe. Za rohem porodnice na Pilgrim Street, číslo 64. Někdy po 9? Dobře, díky. Pilgrim Street. Kvejt přikývá. Nevěděl jsem, že jsou na Pilgrim Street ještě nějaký obyvatelný domy. Číslo 64. Pilgrim Street byla na kolenou. Většina domů již byla srovnána se zemí. Několik se jich drželo z posledních sil. Vnitřní zdi byly nepřirozeně odhalené. Růžové a bledě zelené tapety, krby ve vyšších poschodích visících nad průrvami očouzených cihel. Schodiště od nikud nikam a zase zpátky. Číslo 64 stál samojediný. Řada domů, která kdysi tvořila vedlejší ulici, byla zdemolována a zahrnuta buldozéry. Poušť cihelného prachu, která tu zbyla, se pokoušelo osídlit jakési houževnaté a střeštěně odvážné bílí. Bílý pes se třema nohama patroloval kolem domu číslo 64 a v pravidelných intervalech si značkoval teritorium. Kvejdův dům, ač by si ho sotva kdo spletl s palácem, byl rozhodně přívětivější než okolní pustina. Usrkávali červené víno, které Steve přinesl, a kouřili trávu. Kvejt byl daleko příjemnější než kdykoliv předtím a naprosto mu stačilo bavit se o triviálnostech namísto o strachu. Čas od času se zasmál, dokonce vyprávěl sprosté vtipy. Interiér domu byl holý až spartánský. Žádné obrazy na stěnách, nikde žádná výzdoba. Kvejdovy knihy, a bylo jich tu doslova na stovky, se válely na zemi, v hromadách nijak neutříděné, pokud mohl Steve usoudit. Jednoduchá kuchyňa, koupelna. Atmosféra téměř klášterní. Po dvou poklidných hodinách přemohla Steva zvědavost. Tak kde máš ty fotky z prázdnin? Uvědomil si, že má trochu problémy s artikulací, ale bylo mu to ukradené. Můj experiment. Experiment? Řeknu ti pravdu, Steve. Nejsem si tak docela jist, jestli ti je mám ukázat. Proč ne? Zabývám se vážnou záležitostí, Steve.
A já nejsem pro vážné záležitosti dost zralej, to chceš říct. Steve měl pocit, že jim Quaid manipuluje a taky tomu tak bylo. Neřekl jsem, že nejsi zralej. Tak o co k sakru jde? O fotky. Čeho? Pamatuješ si na Cheryl? No jo, fotky Cheryl. Jak bych mohl zapomenout? Na tenhle semestr se nevrátí. Ale udělala objev. Quaidův pohled byl pohledem baziliška. A co tím chceš říct? Cheryl byla vždycky hrozně sebejistá, že? Mluvil o ní, jako by byla už po smrti. Sebejistá, rozvážná, chladnokrevná. Jo, myslím, že jo. Obyčejná mrdna. Jediný, co jí zajímalo, bylo pořádně si zaprcat. Steve se nad Quaidovými sprostiárnami uculoval jako malý kluk. Bylo to drobet šokující. Asi jako vidět svého učitele s ptákem visícím z kalhot. Strávila tu kus prázdnin. Tady? V tomhle domě. Takže ti vyhovuje? Je to ignorantská kráva. Je domýšlivá, je ubohá, je blbá. Ale furt mi nechtěla dát. Nechtěla mi dát jednu jedinou zasranou věc. Jako, že s tebou nechtěla klátit? Ale kdepak. Ta má kalhotky dole dřív, než se na tebe vůbec podívá. Nechtěla mi dát svůj strach. Zase ta stará písnička. Ale přesvědčil jsem jí, když se naplnil čas. Quaid vytáhl zpoza hromady filozofických spisů nějakou krabičku. Byl v ní svazek černobílých fotografií zvětšených na dvojnásobek velikosti pohlednice. Podal první ze série přes stůl Steveovi. Strčil jsem ji pod zámek, Steve. Quaid mluvil věcně, jako rozhlasový hlasatel předčítající zprávy. Abych se přesvědčil, jestli ji dokážu trošičku popíchnout, aby ukázala svůj strach. Co tím myslíš, že jsi ji strčil pod zámek? Nahoru, do patra. Steve se cítil nějak divně. Slyšel, jak mu v uších tichonce zpívá. Po špatném víně mu vždycky zvonilo v hlavě. Zavřel jsem ji nahoře, opakoval Quaid. V rámci experimentu. Proto jsem taky vybral tenhle dům. Žádní sousedé, kteří by mohli něco zaslechnout. Žádní sousedé, kteří by mohli zaslechnout co? Steve pohlédl na zrnitý obrázek. Skrytá kamera, prohlásil Quaid. Neměla tušení, že ji fotografuju. Na první fotografii byl malý ničím nezajímavý pokojík. Něco střízlivého nábytku. To je ten pokoj v horním poschodí, teplý, poněkud dusný, žádný hluk. Žádný hluk. Quaid nabídl fotografii číslo 2. Ten týž pokoj, tentokrát byla většina nábytku odstraněna. Na zemi u zdi ležel spací pytel, stůl, židle, světlo z holé žárovky. Takhle jsem jí to připravil. Vypadá to jako cela. Quaid souhlasně zamručil. Fotografie třetí, ten samý pokoj na stole džbán s vodou. V rohu pak kbelík nedbale zakrytý ručníkem. K čemu je tam ten kbelík? Aby měla kam chcát. Aha. Hygiena zaručena, upřesnil Quaid. Neměl jsem v úmyslu degradovat ji na úroveň zvířete. I přes svou přiopilost chopil se Steve Quaidova výroku. Nezamýšlel degradovat ji na úroveň zvířete. Nicméně,
čtvrtá fotografie. Na stole na talíři bez vzorku kus masa. Čouhá z něj kost. Hovězí, pronesl Quaid. Ale ona je vegetariánka. Tak ať je. Je to mírně nasolené, dobře uvařené, chutné hovězí. Fotografie pátá. Stejná scéna, Cheryl je v pokoji, dveře jsou zavřené. Cheryl do nich kope, buší pěstmi, obličej vstekem rozmazaná skvrna. Umístil jsem jí do toho pokoje zhruba v 5 hodin ráno. Spala, sám jsem jí přenesl přes práh, velmi romantické. Netušila, která bije. A ty jsi tam zamkl? No všem, experiment. Ona o tom nic nevěděla? Mluvili jsme o strachu, znáš mě. Věděla, po čem se pídím. Věděla, že potřebuju pokusného králíka, brzy jí to došlo. Jakmile si uvědomila, co mám za lubem, uklidnila se. Šestá fotografie. Cheryl sedí v rohu pokoje a přemýšlí. Nejspíš si věřila, že mě udolá trpělivostí. Sedmá fotografie. Cheryl pozoruje hovězí kýtu na stole. Vydařená fotka, nemyslíš? Všimni si toho znechuceného výrazu. Byla jí odporná už pouhá vůně vařeného masa. Samozřejmě neměla hlad. Fotografie číslo 8. Cheryl spí. 9. Cheryl močí. Steveovi byl pohled na dívku dřepící na kbelíku s kalhotkami uchotníků nepříjemný. Na obličeji měla stopy pláče. 10. Pije vodu ze džbánu. 11. Znovu spí, zády do pokoje schoulená do sebe jako embryo. Jak dlouho byla v tom pokoji? Tady to byla teprve 14. hodina. Rychle ztrácela přehled o čase. Žádné střídání světla a tmy. Biologické hodiny se jí rozhasily na to tata. Jak dlouho byla uvnitř? Dokud se nepotvrdil můj předpoklad. 12. Vzhůru obchází kolem stolu přistižena, jak pokradmu okukuje maso. To je z následujícího rána. Já jsem v tu dobu spal. Kamera dělala automaticky každou 1/4 hodinku jeden snímek. Všimni si jejich očí. Steve se podíval zblízka. V Cherylině obličeji se zračila jistá dávka zoufalství. Vyčerpaný, divoký pohled. Upírala na maso zrak, jako by ho chtěla hypnotizovat. Vypadá nemocně. Je unavená, to je všechno. Od chvíle, co se jí to stalo, prospala spoustu času. Ale jak se zdá, byla vyčerpaná víc než kdy jindy. Už neví, je-li noc či den a má samo sebou hlad. Už to trvá 1,5 dne. Už je trošku víc, než jenom vyhládla. 13. Opět spí stočená do klubíčka, jako by se chtěla sama v sobě sklít. 14. Znovu pije. Vyměnil jsem ten džbán, když spala. A že to byl hluboký spánek. Mohl bych tam klidně stepovat a nebylo by jí to probudilo. Daleko mimo tento svět. Quaid se zakřenil. Šílenec, pomyslel si Steve. Ten chlap je šílenec. Bože, tam to puchlo. Víš, jak ženský někdy páchnou. Není to pot, těžký odér. Jako syrový maso, pach krve. Dostala prostě krámy, s tím jsem nepočítal. 15. Dotýká se masa. A tady přichází strach. Steve pozorně studoval fotografii. Zrnitost rozostřovala detaily, ale že Cheryl trpí, to bylo jisté.
Obličej se jí vraštil napůl touhou, napůl odporem. 16. Vrhá se proti dveřím celým tělem. Její ústa, černá skvrna úzkosti, ječí přes dveře do míst, z nichž nepřichází žádná odpověď. Kdykoliv se podívala na maso, přestala mi spílat. Jak dlouho už to trvá? Začíná třetí den. Díváš se na hladovou ženskou. To se přehlédnout nedalo. Na další fotografii stojí rovná jako svíce uprostřed místnosti, odvrací oči od pokušení, jež na ní číhá na stole. A jak se snaží vyrovnat se svým dilematem, čiší jí z celého těla obrovské napětí. Vždyť musela umírat hlady. V pohodě by to vydržela 10 dní bez jídla. Půsty jsou v celém civilizovaném světě běžnou záležitostí. 60% Britů je neustále obézních. Stejně byla moc špekatá. 18. To špekaté děvče sedí ve svém koutku a kvílí. Tady někde začínají halucinace. Jen takový mentální mravenečci. Má pocit, že jí něco leze ve vlasech nebo po hřbetech rukou. Viděl jsem, jak chvíle mi kouká před sebe do blba. 19. Myje se. Je svlečená do půl pasu, má těžká ňadra a prázdný obličej bez výrazu. Hovězí má tmavší odstín než na předchozím snímku. Pravidelně se myla. Nikdy neuplynulo 12 hodin, aby se neumila od hlavy až k patám. To maso je nějaký odleželý? Černý. V tom pokojíku je dost teplo a taky je tam pár much. Našli to maso a nakladli do něj vajíčka. Jo, je opravdu slušně odleželý. To byla součást tvého plánu? Samo. Jestliže se jí dělalo zle z čerstvýho masa, co potom až bude v rozkladu? To je podstatou jejího dilematu. Čím déle bude otálet, tím nechutnější bude to, co se jí nabízí k snědku. Je v pasti strachu z masa na jedné straně a hrůzy z toho, že by mohla umřít na straně druhé. Co převládne? Steve nebyl v pasti o nic méně. Na jednu stranu zašel ten žert už příliš daleko a Quaidův experiment se stal cvičením sadismu. Na druhou stranu chtěl vědět, jak celá ta záležitost skončí. V pohledu na utrpení té ženy bylo nepopiratelně cosi fascinujícího. Dalších 7 fotografií, 21, 22, 23, 4, 5, 6, zachycovalo stále totéž. Spánek, mytí, močení, pokukování po mase. Spánek, mytí, močení. A potom 27. Vidíš? Bere maso do ruky. Ano, s hrůzou v očích ho bere do ruky. Ta hovězí kýta je už ve slušném rozkladu, posetá mušími vajíčky odporné. A už to žere. Další fotografie a na ní Cheryl s obličejem zabořeným v mase. Steve měl pocit, jako by sám ochutnal to zkažené maso. Vybavil si ten odporný puch a na jazyce ucítil chuť hniloby. Jak to dokázala? 29. Zvrací do kýblu v rohu místnosti. 30. Sedí s pohledem upřeným na prázdný stůl. Čbán na vodu se roztříštil o zeď. Talíř také nezůstal ušetřen. Maso leží na zemi pokryto šlemem rozkladu. 31. Cheryl spí hlavu zabořenou ve spletenci rukou. 32.
stojí a pohledem vyzývá maso na podlaze. Hlad, který cítí, je v obličeji jasně čitelný a taky hnus. 33 spí. Jak dlouho? Zeptal se Steve. 5. den. Ne, 6. 6 dní. 34. Rozmazaná postava. Zřejmě se vrhá proti zdi, možná do ní tluče hlavou, těžko říct. Steve neměl nejmenší chuť se na to ptát. V hloubi duše to ani vědět nechtěl. 35. Znovu spí, tentokrát pod stolem. Spací pytel je roztrhaný na kusy, cáry látky a vycpávka je roztroušena po místnosti. 37. Jí zahnívající maso. Sedí klidně pod stolem jako neandertálec ve své jeskyni a trhá to maso řezáky. V obličeji už zase nemá žádný výraz. Všechnu svou energii soustřeďuje k jedinému cíli – jíst. Jíst, dokud hlad nepomine. Dokud se nestratí ta hlodavá bolest v břiše, dokud nevypudí z hlavy onen pocit nevolnosti. Steve upřeně zíral na fotografii. Nepříjemně mě překvapilo, komentoval to Quaid. Jak náhle to vzdala. V jednom okamžiku se zdálo, jako by v sobě měla víc vůle k odporu, než kdykoliv předtím. Ten monolog u dveří byl tou samou směsí hrozeb a zapřísahání, jakou mi adresovala den co den. A potom se takhle složí. Dřepne si pod stůl a ohlodá to hovězí až na kost, jako by to byla nejvybranější pochoutka. 38. Spí. Dveře jsou otevřené, dovnitř proniká světlo. 39. Pokoj zeje prázdnotou. Kam odešla? Odploužila se do přízemí. V kuchyni do sebe zvrhla několik sklenic vody a 3 nebo 4 hodiny potom seděla na židli, aniž by pronesla jediné slovo. Mluvil jsi s ní? Nakonec, když se začala probírat z amnézie, experiment byl u konce. Neměl jsem v úmyslu jí ubližovat. Co říkala? Nic. Nic? Vůbec nic? Dlouho se mi zdálo, že si není vědoma mé přítomnosti. Potom jsem uvařil nějaké brambory, snědla je. Nepokusila se zavolat policajty? Ne. Žádné násilí? Ne. Věděla, o co mi šlo. Neplánovali jsme to sice předem, ale o takových experimentech jsme spolu v čistě teoretické rovině hovořili. Jak vidíš, nic se jí nestalo, snad jenom ztratila nějaké to kilo. Ale to je asi tak všechno. A kde je teď? Odešla příští den. Kam, to nevím. A co to všechno dokazuje? No vůbec nic? Možná. Ale byl to zajímavý začátek mých výzkumů. Začátek? To byl jenom začátek? Steve byl Quaidem znechucen. Zřetelně se to odráželo v tónu jeho hlasu. Steve, ne. Musí zabít. Ne. Mohla se z toho pominout, přijít navždy o rozum. To je možné, ale nepravděpodobné. Byla to žena se silnou vůlí. Ale ty jsi ji v ní zlomil. Jo, byla to cesta, na kterou byla připravena. Mluvili jsme o tom, že vyjdeme jejímu strachu vstříc. Tak jsem jí tu cestu připravil, nic víc, nic míň. Donutil jsi ji k tomu. Jinak by se na ní nevydala. To je pravda. Byla to pro ní jistá forma vzdělávání. Takže teď jsi učitel? Steve by rád zbavil svůj hlas sarkazmu, ale byl tam. Sarkazmus, vztek a trošku strach.
Ano, jsem učitel, odvětil Quaid. Hled jako se na Steva nezostřeným pohledem. Učím lidi strachu. Steve upřeně civil na podlahu. Jsi spokojený s tím, co jsi zatím naučil? A naučil se, Steve, sám se učím. Svět strachu je velice vzrušující objekt výzkumu. Zvlášť, když k tomu máš inteligentní subjekt, navzdory logickému zdůvodňování. Steve se zvedl. Už nemám chuť to poslouchat. Tak jo. Mám brzy ráno seminář. Ne, cože? Teď ve spáncích. Malátnost. Ještě nechoď. Proč? Srdce bylo na poplach. Bál se Quaida a až dosud si neuvědomoval, jak mocný je jeho strach. Mám tu ještě pár knih, které ti chci půjčit. Steve cítil, že se červená. Mírně. Co si v tu chvíli myslel? Že ho Quaid složí na zem jako při rugby a začne experimentovat s jeho strachem? Ne, idiotský nápad. Mám knihu o Kierkegaardovi, bude se ti líbit. Během 2 minut jsem zpátky. Quaid s úsměvem opustil pokoj. Steve se posadil a začal se opět probírat fotografiemi. Nejvíc ho fascinoval okamžik, kdy Cheryl poprvé vzala do rukou zahnívající maso. Její obličej měl v tu chvíli výraz zcela nepříznačný pro ženu, kterou znal. Byly v něm vepsány pochyby, zmatek a nesmírný strach. Bylo to Quaidovo slovo. Oplzlé, obscénní slovo, jež se mu ode dneška bude vždy spojovat s Quaidovým týráním nevinné dívky. Steve chvíli přemýšlel, jaký asi má výraz on sám, když si prohlíží tyhle fotky. Nezračí se v jeho obličeji tentýž zmatek? A možná i strach, jenž čeká, až bude puštěn ze řetězu. Uslyšel za sebou nějaký zvuk. Zvuk příliš tichý, než aby ho mohl působit Quaid. Leda, že by se plížil po špičkách. Pane Bože, leda, že by se na Steveova ústa a nos se přitiskla na několikrát složená chloroformem napuštěná utěrka. Bezděčně vdechl a čpavé výpary, jež mu podráždili sliznice, způsobili, že se mu oči zalily slzami. Někde v koutku Steveovy bytosti se objevila černá kulička těsně mimo zorné pole a začala se rozpínat. Ta skvrna pulzovala v rytmu zrychlujícího se tepu. Ve středu hlavy se jako závoj spouštěl Quaidův hlas. Steve ne. A opět Steve ne. Steve ne. Černá skvrna se stala celým světem. Ten svět byl tmavý a vzdaloval se, mizel z dohledu, mizel z mysli. Steve padl mezi fotografie. Když se probudil, nedošlo mu, že je při vědomí. Všude byla tma ze všech stran. Ležel asi hodinu s očima do kořán, než si uvědomil, že je má otevřené. Zkusmo zahýbal nejprve pažemi a nohama, potom hlavou. Nebyl připoután, jak očekával, až na jednu nohu. V každém případě mu obepínal kotník levé nohy řetěz nebo něco podobného. Zdíralo mu to kůži, když sebou příliš mlel. Podlaha pod ním neskýtala žádné velké pohodlí a když ji ohmatal rukou, uvědomil si, že leží na nějaké obrovské mříži či spíše roštu. Byl kovový a jeho pravidelně členěný povrch se rozprostíral do všech stran dál, než Steve dosáhl. Když prostrčil ruku dírou v mřížoví, nic nenahmatal. Jenom prázdný prostor spadal do temnoty, jež se pod ním otevírala.
První snímek, pořízený infračervenou kamerou, jímž počínala dokumentace Steveova uvěznění, zobrazoval jeho průzkum. Přesně jak Quaid předpokládal, objekt se choval naprosto racionálně. Žádná hysterie, žádné kletby, žádné slzy. Tento objekt znamenal skutečnou výzvu. Přesně věděl, oč tu běží. Bude na svůj strach reagovat rozumově. Určitě dá víc práce zlomit jeho mysl, než tomu bylo u Cheryl. Ale až podlehne, oč bude takový výsledek cennější? Nebude jeho duše natolik otevřená, aby se jí Quaid mohl dotknout? V tom chlapci bylo tolik, co chtěl prostudovat. Steveovi oči si postupně zvykly na tmu. Byl uvězněn v jakési šachtě. Byla dokonale kulatá a měřila v průměru, jak odhadoval, nějakých 20 stop. Je to snad větrací šachta tunelu nebo nějaké podzemní továrny. Steveova mysl mapovala oblast kolem Pilgrim Street ve snaze vypíchnout nejpravděpodobnější místo, kam ho Quaid mohl uklidit. Nic nevymyslel, nic. Byl na místě, jehož polohu nedokázal určit. Šachta neměla žádné kouty, na něž by mohl soustředit pohled. Stěny nenabízely žádnou trhlinu ani škvíru, v níž by mohl ukrýt své vědomí. A co hůř, leží tu rozcáplý s rozhozenýma rukama na roštu, zavěšený nad propastí. Temnota pod ním nevydala žádné svědectví. Šachta byla možná bezedná. A od pádu ho dělí jenom tenká síť mřížový, k němuž ho poutá slabý řetěz kolem kotníku. Představoval si, jak se vznáší pod prázdnou černou oblohou a nad nekonečnou temnotou. Vzduch byl teplý a páchl stuchlinou. Vysušil náhle se vyřinuvší slzy a nechal mu po nich zalepené oči. Sotva slzy pominuli, začal volat o pomoc, ale tma jeho křik snadno pohltila. Když křikem ochraptěl, opět se položil na mříž. Nemohl se zbavit pocitu, že temnota pod jeho chatrným ložem nemá konce. Bylo to absurdní, samozřejmě, všechno má svůj konec, řekl si hlasitě. Všechno má svůj konec. A přesto nikdy si nemůže být jistý, kdyby spadl, poletí a neuvidí, jak se blíží dno. Třeba, že se snažil nedívat se na celou věc tak pesimisticky a raději uvažovat pozitivnějším způsobem, mysl mu v zápětí vyčarovala před očima obrázek jeho pádu. Řítí se k zemi a je už pouhou stopu ode dna, ale jeho oči to nevidí, mozek to nepředvídá. A přijde úder. Spatří světlo, až se mu hlava tím nárazem roztříští. Pochopí v tom okamžiku, že se jeho tělo stalo bezcenným odpadem. Pochopí, proč žil a proč umřel. Potom si pomyslel, toho se Quaid neodváží. Neodváží, zavřeštěl. Neodváží! Ta tma kolem byla požíračem slov. Jen do ní zaječel, už měl pocit, jako by nevydal ani hlásku. A jiná představa, skutečný padouch. Co když Quaid vyhledal to kruhové peklo a uvrhl ho do něj, protože ho nikdy nikdo neobjeví, protože ho nikdy nikdo nevypátrá? Možná chce dotáhnout svůj experiment až po samou mez. Až po samou mez, tou hranicí byla smrt. A nebude to v Quaidově experimentu ten nejpodstatnější moment? Pozorovat umírajícího muže? Pozorovat jeho strach ze smrti? Tu zlatonosnou žílu hrůzy? To postupné přibližování se hranici, ze které už není návratu? Sartre napsal, že žádný člověk nemůže poznat svou vlastní smrt. Ale poznávat smrt druhých zblízka,
pozorovat akrobatické kousky, jimiž se mysl zajisté bude snažit vyhnout hořké pravdě. To je skutečný klíč k poznání podstaty smrti. Není-liž pravda. Možná, že to může člověka do jisté míry připravit na vlastní smrt. Prožít strach v zastoupení někoho jiného je ten nejbezpečnější a nejrozumnější způsob, jak se dotknout oné šelmy. Ano, pomyslel si, Kvejt by mě mohl zabít veden vlastním strachem. Ta myšlenka naplnila Steva zadosti učiněním. Kvejt, ten nezaujatý experimentátor, ten rádoby učitel je posedlý hrůzou ze svého vlastního strachu, jenž kypí v hlubinách jeho duše. Proto musí sledovat, jak jednají druzí, jsou-li vedeni strachem. Hledal řešení, východisko pro sebe samého. Než to Steve všechno promyslel, uběhly celé hodiny. V té tmě byla jeho mysl rychlá jako rtuť, ale stejně nekontrolovatelná. Nebylo snadné rozvíjet postupně jedinou úvahu. Myšlenky byly jako rybky, malé, mrštné rybičky, jež se mu po každé blesku rychle vykroutily, jakkoliv se je pokoušel uchopit. Ale za každým přemetem jeho myšlenek zůstávalo vědomí, že nesmí Kvejdovi nahrávat. To bylo jisté. Musí zachovat klid. Dokázat, že je jako objekt pro Kvejdovi výzkumy zcela bezcenný. Fotografie pořízené v těchto hodinách ukazují Steva ležícího na roštu se zavřenýma očima a mírně podmračeným výrazem v obličeji. Občas mu přes rty paradoxně přelétl úsměv. Někdy bylo těžké rozhodnout, zda spí či bdí, přemýšlí nebo sní. Kvejt vyčkával. Nakonec Steveovi začaly oči jezdit pod víčky sem a tam neklamná známka spánku. Byl čas pohnout soukolím. Steve se probudil s rukama spoutanýma želízky. Vedle sebe uviděl na podnosu položenou misku s vodou, vedle ní druhou misku plnou vlažné nesolené kaše z ovesných vloček. Vděčně se pustil do jídla. Zatímco se krmil, uvědomil si dvě věci. Za prvé, že zvuky, jež provázejí kousání a polikání, mu až příliš hlasitě rezonují v hlavě. Za druhé, že mu cosi tísní spánky. Fotografie ukazují, jak si Steve nemotorně osahává hlavu, spoutanou jakýmsi postrojem, z něhož vedou do uší dvě zátky, takže k němu zvenčí nepronikne žádný zvuk. Fotografie ukazují jeho zmatek, potom zlost a potom strach. Steve je hluchý. Všechno, co slyší, jsou hluky v jeho hlavě, cvakání vlastních zubů, čvachtavé zvuky žvíkání a polikání. Zvuky, jež se rozléhají mezi ušima jako výstřely z děla. Z očí mu vytryskly slzy, kopal patami do mříže a neslyšel, jak podpatky bot řinčí o kovové tyče. Ječel tak dlouho, až začal mít pocit, že mu krvácí hrdlo. Neslyšel jediný z těch výkřiků. Zmocnila se ho panika. Fotografie zachycují její zrod, žhnoucí tváře, oči do kořán, ve šklebu odhalené zuby a dásně. Vypadal jako vyděšená opice. Rázem to byly všechny ty důvěrné známé pocity z dětství. Poznávali je jako tváře starých nepřátel, třesoucí se údy, pot, nevolnost. V zoufalství zvedl misku s vodou a vylil si ji do obličeje. Šok, jež mu způsobila studená lázeň, zabránil jeho vědomí stoupat dál po stupincích paniky. Natáhl se na rošt jako prkno a nutil se zhluboka dýchat. Klid,
Jen klid, klid, jen klid, říkal si nahlas. Slyšel, jak mu v ústech cvaká jazyk. Slyšel i to, jak líně se pohybující hlen přehrazuje a zase uvolňuje chodbičky v nose. A nyní rozpoznal nepatrný měkký sykot, jenž vyčkával pod úrovní všech ostatních hluků. Zvuk své mysli. Bylo to jako bílý šum mezi jednotlivými stanicemi v rádiu. Totéž kvílení, které slýchával v anestézii, tentýž zvuk, který slýchával na pomezí spánku a bdění. Údy mu dosud probíhaly nervózní záškuby. Steve si jenom matně uvědomoval, že zápasí se želízky, přestože mu jejich hrany zdíraly kůži na zápěstích. Kamera neúprosně zachytila všechny reakce. Jeho zápas s hysterií, patetický pokus skrýt svůj strach, jeho slzy, krvácející zápěstí. Nakonec zvítězilo vyčerpání, tak, jak k tomu často bývá u malých dětí. Kolikrát jen usínají se slanou chutí slz v nose a ústech neschopny dalšího boje. Úporný zápas zvedl hladinu hluku v jeho hlavě. Nyní namísto ukolébavky uspával ho vlastní mozek pískotem a hučením. Zapomnění je dobrá věc. Quaid byl zklamaný. Z rychlosti, s jakou se dostavila odezva, bylo jasné, že nemůže trvat dlouho a Stephen Grace se psychicky zhroutí. Popravdě řečeno, byl na to zralý už po několika hodinách experimentu. A Quaid na Steve'a spoléhal. Tolik měsíců příprav a teď se zdálo, že Steve přijde o rozum, aniž by nechal jediný záchytný bod. Quaid potřeboval jediné slovo, jediné mizerné slovíčko. Malé znamení týkající se podstaty Steve'ovy zkušenosti. A nebo ještě lépe, něco, z čeho by vyplynulo řešení, nějaký léčivý talisman? Třeba modlitba. Určitě vzejde ze Steve'ových rtů nějaká spása, až bude jeho duše pohlcena šílenstvím. Něco tam přece musí být. Quaid číhal jako mrchožravý pták, jenž okolkuje poblíž místa, kde se odehrává nějaká násilnost a čeká na pamlsek. Steve se probudil obličejem dolů. Vzduch byl daleko zatuchlejší a kovové tyče se mu zařezávaly do tváře. Bylo mu vedro, nepříjemně. Ještě ležel. Dával čas očím, aby si opět přivykli na okolí. Linie mřížový ubíhaly v dokonalé perspektivě ke stěně šachty. Ta jednoduchá síť skřížených tyčí ho zasáhla svou krásou. Ano, krásou. Jezdil pohledem po línii chroštu tam a zpět, dokud ho ta hra neunavila. Když se znuděně převrátil na záda, ucítil, jak se pod ním rošt rozechvěl. Byl snad teď méně stabilní? Zdálo se, že se při každém pohybu trochu zhoupne. Že byl spocený, rozepnul si Steve v košili. Na bradě měl slinu, skanula mu tam ve spánku, ale neobtěžoval se jí utřít. A co má být, že slintá? Vidí to snad někdo? Z košilí napůl slečenou si jednou nohou zouval botu z druhé nohy. Bota mříž pád. Zlenivělé mysli se podařilo vytvořit tento logický řetězec. Steve se posadil. Ubohá, ubohá bota. Spadne mu bota, propadne mezi tyčemi a bude navždy ztracená. Ne, nakonec se vyvážila na hraně jednoho z otvorů mříže. Když se bude snažit, může ji ještě zachránit. Natáhl se po své nešťastné ubohé botě a jeho pohyb otřásl roštem. Bota začala klouzat. Prosím tě, škemral, nepadej.
Nechtěl přijít o svou krásnou botu, o svou milou botičku. Nesmí spadnout, nesmí. V okamžiku, kdy se po ní natáhl, bota se překotila, pod patkem dolů propadla mříží a zmizela v temnotách. Steveovi se z úst vydralo za úpění. Kéž by alespoň slyšel, mohl by počítat vteřiny jejího pádu. Věděl by, že jak dlouho temný úder ohlásí, že dosáhla cíle na dně šachty. Aspoň by bylo jasné, jak daleko si bude muset letět pro smrt. Už to nemohl déle vydržet. Převalil se na břicho, prostrčil obě paže roštem a zaječel. Půjdu za tebou! Nemohl už déle snášet to čekání na pád ve tmě v kvílícím tichu. Toužil jen potom, aby mohl následovat svou botu dolů tmou ke svému konci na dně šachty a na dobro tu hru ukončit. Přijdu, přijdu, vřeštěl, smlouva je s gravitací. A mříž se pod ním pohnula. Něco prasklo. Čep, řetěz, provaz, jenž udržoval mříž ve vodorovné pozici, se přetrhl. Začal klouzat vstříc temnotě. S hrůzou si uvědomil, že už není připoután. Spadne. Ten chlápek si to přeje, ten úchylák. Jak se vlastně jmenuje? Kvejk, kvejl, kverel. Rošt se dál nakláněl a Steve se automaticky chytil oběma rukama železných tyčí. Možná, že vůbec nechce sletět za svou botou, možná, že život, ta troška života k dobru mu stojí za to, aby se držel té... Tma za okrajem mříže byla tak černočerná. Kdo může vědět, co se v ní skrývá? V hlavě mu zesílil hluk panického strachu. Bušení trpícího srdce, chrounání hlenu v nose, suché chrastění patra. Potom zvlhlé dlaně pomalu opouštěly síly. Zemská přitažlivost po něm toužila. Uplatňovala přirozený nárok na jeho tělo. Žádala si jeho pád. Na okamžik, ohlédnuv se přes rameno do zejícího jícnu, měl dojem, jako by se pod ním ve tmě pohybovaly jakési zrůdy. Komická střeštěná stvoření, hrubě načrtnuté obrysy, stín vedle stínu. Odporné čmáranice, jež po něm mlsně pošilhávaly z jeho dětství a natahovaly po něm klepeta. Ruce ho nechali na holičkách, stal se kořistí strachu. Mami, pronesl. Mami. To bylo to slovo. Quaid ho jasně slyšel v celé jeho banalitě. Mami. V okamžiku, kdy Steve dopadl na dno šachty, měl daleko k tomu, aby uvažoval o tom, jak dlouho padal. Když mu povolili ruce a on si uvědomil, že se nadobro stal kořistí temnoty, v hlavě mu zajiskřilo. Pod sebezáchovy mu uvolnil tělo, takže si nárazem nespůsobil žádné vážnější zranění. Celý život se mu roztříštil na kousíčky, jež našli spočinutí v hlubině paměti. Zbyly jen nejzákladnější vitální projevy. Konečně se rozžehlo světlo. Steve pohlédl na muže, který stál ve dveřích v masce Mickey Mouse a věnoval mu úsměv. Byl to úsměv dítěte, úsměv plný vděku, jímž častoval svého zachránce. Dovolil muži, aby ho vzal za kotníky a vytáhl ho z velké kruhové místnosti, v níž ležel. Měl mokré kalhoty a věděl, že se pokadil, ale nevadí, ta legrační myš ho přece ukonejší. Byl vlečen z mučírny a hlava se mu na ramenou klinkala sem a tam. Na podlaze v úrovni jeho očí ležela nějaká bota.
a asi 2 metry nad ním byla mříž, ze které spadl. Vůbec to nic nebylo. Dovolil té myši, aby ho usadila v jakémsi světlém pokoji. Nechal tu myš, aby mu vrátila uši, ačkoliv o to 2x nestál. Bylo tak legrační pozorovat ten tichý, bezhlesý svět. Musel se tomu smát. Vypil trošku vody a snědl kousek dortu. Byl unavený, chtělo se mu spát. Chtěl maminku. Jak se ale zdálo, myš to nechápala, tak plakal, tloukl do stolu a schazoval talíře a hrníčky na podlahu. Potom běžel do vedlejšího pokoje, kde nabíral plnými hrstmi papíry, jež tu nalezl, a vyhazoval je do vzduchu. Bylo prýma pozorovat, jak vzlétají a potom se třepotavě snášejí k zemi. Některé byly popsané, na jiných byly obrázky. Strašidelné obrázky. Obrázky, ze kterých měl podivný pocit. Byly to všechno obrázky mrtvých lidí, bez výjimky. Některé spodobňovaly malé děti, ostatní děti dospělé. A ty děti ležely nebo napůl seděly a v jejich tělech a obličejích žely velikánské rány. Rány, jež odhalovaly ten nepořádek uvnitř. Myšmaš čehosi lesklého a blátivého. A všude kolem mrtvých lidí černá barva. Ne nějaké cákance, ale barva rozlitá všude kolem s otisky prstů rozpatlaná rukama. Na 3-4 obrázcích byla ta věc, která ony rány způsobila. Dosud byla na svém místě. Věděl, jak se jí říká. Sekira. Jedna byla zaťata až po topůrko v obličeji jakési ženy. Další vězela v noze muže a ještě další ležela v kuchyni na podlaze vedle mrtvého dítěte. Ten muž sbírá obrázky mrtvých lidí a seker. To se zdálo Steveovi podivné. To byla jeho poslední myšlenka, než mu hlavu zaplnil důvěrně známý pach chloroformu, jenž ho připravil o vědomí. Vchod do domu páchl starou močí a čerstvými zvratky. Ty zvratky měl na svědomí on sám. Měl jimi zaneřáděnou celou košili. Pokusil se vstát, ale nohy se mu podlomily. Byla mu hrozná zima, bolelo ho v krku. Potom uslyšel kroky. Jako by se vracel jeho myšák. Snad ho odvede domů. Vstávej, kamaráde. To nebyla myš, ale policajt. Co tady děláš? Povídám, abys vstal. Steve se vydrápal na nohy, opíraje se o rozdrolenou cihlovou stěnu domovního vchodu. Policajt si na něj posvítil baterkou. Pro Krista pána, řekl zhnuseně. Na tebe je ale pohled. Kde bydlíš? Steve vrtěl hlavou a upíral oči na svou pozvracenou košili jako zahambený školák. Jak se jmenuješ? Nějak si nemohl vzpomenout. Jméno, chlapče. Snažil se. Kdyby ten policista aspoň nekřičel. Tak pojď, schop se. Ta slova nedávala žádný smysl. Steve cítil, jak se mu za víčky hromadí slzy. Domů. Teď už brečel, popotahoval a cítil se úplně opuštěný. Chtěl umřít. Lehnout si a umřít. Policista jím zatřásl. Jseš nafetovaný? Zeptal se. Strčil Steva do prudkého světla pouliční lampy a hleděl mu do usazeného obličeje. Raději sebou hejbni. Mámu, já chci mámu, sténal Steve. Ta slova úplně měnila situaci.
Tohle divadlo připadalo policistovi víc než jenom znechucující. Víc než jenom politování hodné. Ten malej spratek s podlitýma očima a obědem na košili mu začínal jít na nervy. Příliš mnoho peněz, příliš mnoho nečistoty v žilách, příliš málo disciplíny. Chci mámu, byla poslední kapka. Udeřil Steva do břicha krátkou, ostrou a účelnou ranou. Steve se s kňučením složil v pase. Drž zobák, synku. Další rána dílo dokonala. Policajt vzal Steva za vlasy a zvrátil mu hlavu tak, aby viděl tomu feťáčkovi do obličeje. Chceš ze sebe udělat trosku, co? Ne, ne. Steve neměl tušení, co to troska je. Chtěl jenom, aby ho měl policista rád. Prosím vás, z očí mu znovu vyrkly slzy. Odveďte mě domů. Policista se zdál být zmatený. Ten chlapec se nebránil ani se nedovolával lidských práv, tak jak to dělává většina z nich. Tak to obvykle končívalo na zemi, se skrvácejícím nosem dovolávali pracovníka sociálky. Tenhle jenom kňoural. Policajt začal mít z toho chlapce divný pocit. Jakoby byl mentálně zaostalý, nebo co. A on z toho smrkáče div nevytloukl duši. Kurva prdel. Zmocnil se ho pocit odpovědnosti. Uchopil Steva za paži a vláčel ho přes silnici k vozu. Nastup si. Vezměte mě. Vezmu tě domů, synku, vezmu. V nočním útulku prohledali kvůli identifikaci Stevovy šaty, ale nenašli nic. Potom mu vydrbali tělo, aby ho zbavili případných blech a preventivně mu odvšivili vlasy. Policista ho tam nechal a Stevovi se ulevilo. Ten muž se mu vůbec nelíbil. Lidé v útulku o něm mluvili, jako by v místnosti nebyl. Hovořili o tom, jak je mladý. Debatovali o jeho mentálním věku, o jeho šatech, o jeho zjevu. Potom mu dali kostku mýdla a poslali ho do sprch. Stál zhruba 10 minut pod ledovou vodou a potom se utřel do ušmudlaného ručníku. Přesto, že mu půjčili holící strojek, neoholil se. Zapomněl, jak se to dělá. Potom mu dali nějaké staré oblečení. Docela se mu líbilo. Nebyli to tak špatní lidé, i když o něm opravdu mluvili tak, jako by tam nebyl. Jeden z nich se na něj dokonce usmál. Rozložitý muž se šedivým plnovousem. Usmál se na něj jako na psa. Dostal to ale zvláštní oděv. Něco mu bylo příliš velké, něco zase příliš malé. Všechny možné barvy, žluté ponožky, šedobílá košile, kalhoty s úzkým proužkem, jež byly ušity pro nějakého tlusťocha, obnošený svetr a těžké boty. Líbilo se mu, že se může vyparádit, a když se nikdo nedíval, oblékl si 2 trička a 2 ponožky. Několik vrstev vlny a bavlny, do nichž se zahalil, mu vrátilo klid. Potom ho nechali čekat s lístkem na postel v ruce, až se otevřou společné ložnice. Muži, kteří čekali s ním, nesouvisle hulákali, doplňovali svá obvinění s prostiárnami, plivali jeden na druhého. Steva to děsilo, chtěl jenom spát, lehnout si a spát. V 11 odemkl dozorce vrata a všichni ti ztracenci se nahrnuli dovnitř, aby si na noc zabrali jednu ze železných postelí v rozlehlé, špatně osvětlené ložnici, jež páchla dezinfekcí a starými lidmi.
vyhýbaje se očím a tlukoucím pažím ostatních pobudů, našel si Steve rozvrzané lůžko, přes které byla přehozená tenká pokrývka, a uložil se ke spánku. Všude kolem něj to pokašlávalo, mumlalo a úpělo. Jeden z mužů v leže odříkával modlitbu, zíraje do stropu, a Steve si s hlavou na polštáři zračné látky řekl, že to není špatný nápad. A tak spustil svou vlastní dětskou modlitbičku. Bože dobrý, přesladký, služebník tvůj malý bdí, odpusť mi mou... Jak je to slovo? Odpusť mi mou prostotu ve mně v nebes čistotu. Rázem se cítil o mnoho lépe a v modravém oparu přišel hluboký, konejšivý spánek. Kvejt seděl ve tmě. Hrůza, jež se ho zmocnila tentokrát, byla horší než kdy jindy. Tělo mu strachy stuhlo tak dokonale, že nebyl ani schopen vstát a rozsvítit světlo. Ostatně, co když má tentokrát jeho hrůza opodstatnění? Co když ten muž se sekerou stojí za dveřmi, muž z masa a kostí? Muž, jenž se na něj usmívá jako prostáček, tancuje na vrcholu schodiště jako ďábel. Tak, jak ho Kvejt vydával ve snu, šklebícího se tanečníka s úsměvem na rtech. Nic se nehýbalo. Schody nezavrzely, ze tmy se neozývalo hyhňání, přece jenom tam není. Kvejt se dočká rána. Poněkud se uvolnil, spustil nohy z postele a zmáčkl vypínač lampičky. Pokoj byl skutečně prázdný. V domě byl klid. Otevřenými dveřmi viděl na vrchol schodiště. Žádný muž se sekerou tam samozřejmě nečíhal. Steva probudil nějaký řev. Byla dosud tma. Neměl tušení, jak dlouho spal, ale údy ho už tolik neboleli. Napůl seděl, opíraje se lokty o polštář a snažil se vypátrat původ toho rozruchu. Ob čtyři řady postelí spolu zápasili dva muži. Bylo záhadou, v čem vlastně tkví příčina jejich sváru. Prali se jako dvě holky, Steve se tomu musel smát. Škrábali a tahali se navzájem za vlasy. V měsíčním světle byla krev na jejich tvářích a rukách černá. Jeden z nich, ten starší, byl vržen na svou postel, odkud ječel: Já na Finchley Road chodit nebudu. Nedonutíš mě k tomu, nech mě být, nepatřím ti, nepatřím. Ten druhý ho neposlouchal. Na to, aby pochopil, že starý muž žadoní, aby ho už nechal na pokoji, byl příliš tupý anebo příliš pomatený. Podněcován ze všech stran diváky, sundal útočník botu a řezal jí do své oběti. Steve slyšel třesk ran, zvuk podpadku dopadajícího na hlavu. Každý úder byl provázen nadšeným pokřikem davu a stále slabším úpěním staršího muže. Náhle aplaus opadl. Kdo si vešel do ložnice? Steve neviděl, kdo to je, protože ve výhledu na dveře mu bránili muži shromáždění kolem zápasu. Viděl však, jak vítěz odhodil botu se závěrečným zmrde. Ta bota. Steve od ní nemohl odtrhnout oči. Letěla vzduchem otáčejíc se, aby sebou žuchla na holá prkna jako střelený pták. Viděl to jasně, jasněji než cokoliv jiného během dlouhé, dlouhé doby. Přistála nedaleko od něj. Přistála s hlasitým zaduněním. Přistála mu po boku. Stejně jako jeho bota. Jeho bota. Ta, co jí skopl z nohy.
na roštu. V té místnosti, v tom domě, na Pilgrim Street. Quaida probouzel týž sen. Po každé ty schody vždycky se dívá tunelem schodiště, zatímco to strašidlo, napůl směšné, napůl děsivé, se k němu blíží po špičkách a každý svůj krok provází výbuchem tichého smíchu. Nikdy dřív se Quaidovi nezdál v průběhu noci víc než jeden sen. Spustil ruku přes okraj postele a našmátral láhev, kterou si tam připravil. Zhluboka si v té tmě přihnul. Steve prošel kolem klubka rozhněvaných mužů, nevšímaje si jejich hřevu ani sténání a kleteb starého muže. Dozorci měli co dělat, aby tu výtržnost zvládli. Bylo to naposledy, co starého Crowleyho pustili dovnitř. Pokaždé vyvolá nějakou násilnost. To, co se tu odehrávalo, mělo všechny známky počínající vzpoury. Bude trvat hodiny, než se podaří je uklidnit. Steve se ploužil chodbou a nikdo se ho na nic neptal. Prošel dveřmi a ocitl se v hale. Otáčecí dveře byly zavřené, ale ostrý noční vzduch, který sem pronikal, ohlašoval svou svěžestí nadcházející svítání. Malá přijímací kancelář byla prázdná. Steve viděl otevřenými dveřmi, že na stěně visí hasicí přístroj. Byl zářivě červený. Vedle něj byla umístěna dlouhá černá hadice, navinutá na červený buben jako spící had. A ještě vedle na dvou skubách byla sekera. Moc hezká sekera. Steven vstoupil do kanceláře. Nedaleko odtud se ozval zvuk dusajících kroků, pokřik a hvízdání píšťalek. Nikdo však Steva nerušil, když se snažil se sekirou zpřátelit. Nejprve se na ní usmál. Oplatila mu úsměv křivkou ostří. Potom se jí dotkl. Zdálo se, že jí to dělá dobře. Byla zaprášená. Jistě ji už dlouho nikdo nepoužil. Příliš dlouho. Toužila potom, aby se jí někdo chopil, pohladil ji a usmál se na ní. Steve ji něžně sněl ze skop a strčil ji pod bundu, aby byla v teple. Potom opustil přijímací kancelář a vyšel otočními dveřmi na ulici. Vydal se hledat svou druhou botu. Klejt se opět probudil. Steveovi trvalo jenom krátce, než se zorientoval. Zamířil pružným krokem k Pilgrim Street. Připadal si oděn do tolika zářivých barev ve vlajících kalhotách a směšné obuvi jako klaun. Že je ale legrační chlapík. Musel se sám smát tomu, jak vypadá komicky. Opřel se do něj vítr, rozcuchal mu vlasy, schladil mu bulvy tak, jako by měl v očních důlcích kousky ledu. Pomalu ho doháněl k šílenství. Rozběhl se, poskakoval, tančil, skotačil po ulici. Světlo pod lampami, tma mezi nimi. A teď mě vidíš a teď ne. A teď mě vidíš a teď zase. Tentokrát Quaida neprobudil sen. Tentokrát uslyšel nějaký hluk, určitě hluk. Měsíc, jenž stál vysoko, vrhal paprsky oknem a potom dveřmi až na schodiště. Nebyl důvod rozsvěcet. Viděl všechno, co potřeboval. Vrchol schodiště byl prázdný, tak jako vždycky. A potom zavrzal spodní schod, lehounce, jako by o něj zavadil vánek. Quaid už nyní věděl, co je strach.
Další zavrzání ohlašovalo, že k němu stoupá po schodech ten sen k popukání. Musí to být sen. Nezná konec konců žádného klauna, žádného zabijáka se sekerou. Tak jak by mohl ten zjev, ten samý zjev, který ho probouzí noc co noc, být něčím jiným než pouhým snem? A přesto jsou sny tak absurdní, že snad nemohou být než pravdivé. Stál. Žádní klaunové, říkal si v duchu, sleduje dveře a schodiště zalité mdlým světlem luny. Kvejt poznal jen samé křehké duše tak slabé, že mu nemohli poskytnout rozřešení podstaty a počátku bytí, ani lék proti hrůze, jež ho měla nyní ve své moci. Zhroutili se všechny, rozpadli se v prach, jakmile jen zahlédli matný obrys strachu, jenž se skrývá v lůně života. Žádné klauny nezná, neznal a nepozná. No potom se objevil. Obličej blázna. Smrtelně bledý v měsíčním světle. Mladá tvář potlučená, neoholená a nateklá. Široký dětský úsměv. Vzrušením rozhryzané rty. Dásně z černalé krví potřísněná spodní čelist. Nicméně byl to klaun. Neoddiskutovatelně. Klaun i svými špatně padnoucími šaty až neskutečně absurdní a žalostný. Jenom ta sekira se k jeho úsměvu příliš nehodila. Zaleskla se v měsíčním světle. To jí ten maniak pozdvihl a zlehka naznačil sekavý pohyb. Tmavá očka se mu leskla v předtuše nadcházející zábavy. Téměř na vrcholu schodiště se zastavila, aniž by mu z tváře, byť na okamžik zmizel úsměv, hleděl upřeně na hrůzou strnulého Kvejda. Kvejdovi se podlomily nohy a padl na kolena. Klaun vystoupil o další schod a nadskočil. Třpitivé oči, jež nespouštěl z Kvejda, plný jakési vlídné potměšilosti. Sekera se mu v ruce kývala dopředu a dozadu v křehkých variantách smrtících úderů. Kvejt ho poznal. Byl to jeho žák. Pokusný králík, jenž na sebe vzal podobu jeho vlastního strachu. On, ze všech lidí právě on, ten hluchý chlapec. Poskakovala z hlouby hrdla se mu draly skřeky, jež připomínaly volání nějakého obrovského ptáka. Sekera opisovala stále větší křivku a každé další máchnutí bylo smrtonosnější předchozího. Stevene, ozval se Kvejt. To jméno nebylo Steveovi ničím. Vnímal jen, jak se otevírají Kvejdova ústa, jak se zavírají. Možná, že z nich vycházely nějaké zvuky, možná, že ne. Bylo mu to lhostejné. Klaun zavřeštěl a zvedl sekeru oběma rukama nad hlavu. V týž moment překonal skokem poslední dva schody a jeho veselý taneček se změnil v běh. Vtrhl do ložnice plně osvětlené reflektorem měsíce. Kvejdovo tělo se napůl stočilo, aby uhnulo smrtící ráně, ale ne dost rychle ani dost elegantně. Ostří prosvištělo vzduchem a zaseklo se do zadní části Kvejdovy paže. Vyhnulo se větší části tricepsu, rozštíplo pažní kost a otevřelo ránu, jež ochloupek míjela tepnu. Kvejdův jekot by bylo slyšet ještě o 10 domů dál, ale to by ty domy nesměly být už jenom hromadami rumu. Nikdo nebyl v doslechu, nikdo, kdo by přiběhl a odtáhl klauna pryč. Sekera celá dychtivá konat své dílo se zatěla do Kvejdova stehna, jako by štípala polena. Zející rána 4 až 5 palců široká odhalovala lesklý řez filozofova svalu,
kost, dva i morek. Po každém úderu klaun sekeru energicky vytrhl a Kvejt sebou škubl jako dřevěná loutka. Kvejt ječel, Kvejt prosil, sliboval hory doly. Klaun z toho neslyšel jediného slova. Vnímal jen hluk ve své hlavě, pískot, houkání, kvílení a bzukot. Uchýlil se tam, odkud ho žádné rozumné argumenty ani hrozby nemohly už nikdy vystrnadit. Tam, kde tepot srdce byl zákonem a šumění krve hudbou. O, jak tancoval ten hluchý mládenec. Tančil jako čamrda, už, aby viděl svého trýznitele rozpáraného jako rybu. A krev se valila, řinula se a tryskala. A klaun se smíchy za břicho popadal. Tolik legrace si už dlouho neužil. Zdálo se mu, jako by tu měl noční představení. Sekera se mu stala přítelkyní tak břitkou a zároveň moudrou přítelkyní na věky věků. Uměla tít a přetít, dovedla porcovat, dovedla amputovat, a přece mohou, budou-li dost chytří, toho muže ještě dlouho zachovat při životě. Steve se tetelil blahem. Měli před sebou zbytek noci a všechna muzika, kterou by si rád poslechl, mu dávno zněla v hlavě. Kvejt už věděl, vnímaje klaunův prázdný pohled, že na světě existuje něco ještě horšího než strach. Horšího než sama smrt. Bolest bez naděje na úlevu. Život jenž v útrapách míří ke svému konci ještě dlouho poté, co mysl poprvé zatoužila navždy opustit tělo. A co horšího? Byl tu ten splněný sen.